den, já vás vítám úplně u prvního dílu Super kočky. A dneska uvidíte, jak naše morčátko Rozátka prolaze hradem pro rytíře. Tady vidíte Rozárku, jak leze hradem pro rytíře. A proleza to, naše zkouška je hotová. A zavři za sebou. Teďka ji radši zase dáme sem. Cože? Můžeš zavírat. Asi neumí. To není normální zvíře. No, tak zase u dalšího dílu. Kočky. Jej skočila dolů. Takže u dalšího dílu super kočky.